Zeleň parku Háječek v současné době prochází rozsáhlejší úpravou. Hlavními důvody je velké množství poškozených a nebezpečných dřevin s hnilobami, dutinami a suchými vrcholy korun. Ponechané stromy budou ošetřeny pro zvýšení jejich dlouhodobé perspektivy. Na rozsáhlejší kácení naváže hned na jaře po rozmrznutí půdy výsadba 131 kusů nových stromů a bezmála 350 kusů keřů. Ulice Topolová dostojí svého jména díky výsadbě nových mladých topolů. Vše bude provedeno tak, aby byl zachován prostor a podmínky pro život drobných živočichů v dané lokalitě, která by i nadále měla mít přírodní charakter. Ptačí populaci město podpoří umístěním nových hnízdních budek pro dutinové ptáky. S příchodem podzimu budou v lokalitě ještě vysázeny druhy cibulovin, které podpoří přírodní charakter místa, rozzáří lokalitu a potěší návštěvníky parku v brzkém jaru příštího roku. Snahou města je v následujících letech vyčlenit další finanční prostředky na úpravy jezírek a další rozvoj parku.